prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Čau se čvrdejka a dneska to je vaše videjko z dalších povolání z Minecraftu s Maky. Čusík. Lidi, dneska jsme tady se spavnuli v takém celkem zvláštním domě a máme tady celkem docela zvláštní postel za sebou, ale hlavně máme tady úplně zase novej bejvák. A ano, Makinu, která zase sedí na záchodě, to by nebyl každý díl od toho, že by to tam prostě nemohlo být, viď? No, dneska lidi, tady máme bohužel poslední díl, protože tohle je poslední mapa v z téhletý řady těch povolání, takže dneska se bohužel už loučíme s touhletou minisérií. No doufám, že jste rádi vůbec celkově za tuhletu minisérii, protože já jsem si myslel, že mi tam chceš poslat. No, nechtěla jsem to, ale musím říct, že opět bydlíme zase někde jinde. Ano. Furt budíme někde jinde, je to zajímavý vtipný. No nicméně dneska lidi, ale se budeme... Dneska jsem tvůj šofér. Oh, super. Dneska se lidi budeme chtít stát noobem. Je to taky divný, ale máme, tenhle ten trénink se jmenuje Noob Girl Training. Je to taky trošičku divný, takže asi možná Maky bude noob, protože to je jako noob girl. No uvidíme, za to zdravej. Máme se na co těšit, určitě lidi, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte like a budeme muset, když nám napíšete nějaký jako komentáře hodně toho, jak se vám líbila ta série celkově jakoby, protože já jsem si to užil, byla sranda s Makinou, viď? Tak prosím tě, jedeš? Já nevím, přejíždím tady... VTF? Taky to nemůžeš jet prostě přes silnici, ty ne. Musíš projíždět mostem. No jasný. OK, hele, počkej, už to přijela. Jak to prostě? Já jsem fakt na tebe zvědavej, jak ty budeš dělat řidičák. Ježišmarja. Hele, OK, jsme teda tady v Mekáči lidi, takže... Oh. Počkej, co dneska děláme? No, že chceme být dneska noobem, což je taky divný, že budeme v Mekáči, no. Hello again, I think we need to focus on training you to become more of a pro... Počkej. Nic se mě rozbila. Tak ani nic nedělej, já to čtu teprve, ty už tam něco matláš zase. More of a pro and less of a noob, I have set up a few challenges around the city for you to complete. Follow your compass to the first challenge, I will meet you there. Ok, takže máme následovat náš kompas, co tady děláš zase? Ty to tady ničíš! Nic. Proč ničíš Mekáč? Já fakt nic. Ježišmarja, to je hrozný tohle. Hele, tady máme prvního Kozma. Takže, co teda máme dělat? Parkour abilities, Maky. What the fuck? No, budeme se učit parkour, jakože test. Vážně ty máš to takhle jednoduchý a já to musím takhle obskakovat? Počkej, já to nejde, jak to mám skočit tamhle? Hej Maky, no počkej. Mám to. No jako já tě chápu, že ty to máš, ale dobrý, takhle a sem, OK. Proč ty to máš jako nubák, fakt jako nubák? Jsem holka. Takže ty jsi fakt jako noob holka, jo? Počkej, já mám Makina, to fakt nedá. Hele, nic si říkat, no, to fakt sedí lidi. To je vtipný. Ale jako ne, že ne. Ale Makino, já už tady jsem. To mě nezajímá, já neskáču. No ale to máš u toho skákat. Václav, držu mu, jo? Dobře, v pohodě, Já jdu radši dá. Jako, hámo, nedej konec, ha. Já potřebuji, abys ti tady došlápl na ten pressure plate potom. Vždyť pohodě. Co je tohle? Nevím, je to jsi mi mohla tak tam poslat, jakože mi to znepříjemnit, víš? Jo. Že bohužel, když se to neví, to si děláš srandu za mě. Udělala krok zpátky. Ale lidi, já to vidím jednoduše. Ne. Ne? Ne. No dobře, tak ne, no.
Jako fakt bych nečekal, že tohle ta mapa úplně sedí. Ale tak co, je to parkour, třeba ostatní věci budou úplně v pohodě, víš, co? Tak, super. Babče. Oba dva si stoupnou, na to musíme. A hovno. Je to rozbitý. Hej, to je divný, ale jako... Kozmo, vypust nás! Vážně, Maki, no tak dobře, tak Maki na to zničí. Jak můžeš dělat ten blok pode mnou, ne? Já ne, já to nemám, ty máš survival mod. Ježišmarja, tohleto. Dobrý. Čau, Kozmo. OK. Take the sewer back to the street. Aha, jasně, pomocí tohodle, tady jako kde jsme, se máme dostat teda nahoru, jakoby zpátky na silnici, že jo. A pak teda potom půjdeme teda dál. Můžeš mi říct, proč mi hodila ten pressure plate, ty jsi ho zničila? Ne. Tak proč mi ho hodila? Já jsem žádný nehazovala. Aha, já jsem viděl, že najednou mi přistal v inventáři, víš? Dobrý, jsme tady. OK, kam máme jít dál? Asi po kompasu, přemýšlím, nebo jo, vypadá to, že na to, ne. Jo, tady Maky nic, ale jedem. Teď to budu řídit já. Radši. Jo? Dobře. Dobrý, jedem teda do další lokace. Počkej, vidíš tu loď? Už tam budem. Vidíš tu loď? Už tam budem. Maky, no ticho. Už jo, tam budem. Tamhle je Kozmu, hele. Už tam budem. Svetu. Už tam budem. OK. Máme meč a máme pozabíjet všechny zombíky. Dobře, ty máš teda tam tu část, já mám tady tu modrou. Já už to úplně totálně vidím, že já tady budu mít úplně ty nejsilnější zombíky, co budou na světě, a Makina tam bude mít prostě třeba králíčky. Co tam máš? Normálně zombíky. Fakt. Který dáš teda na jednu ránu, ale... Tak to se docela divím, tyjo. Tak počkej, tak já tady asi budu muset otevřít ještě ty kontejnery. Jo, v kontejnerech jsou další zombíci. Máš tam taky nebo ne? Jo. Pojďte sem, hoši. Vy nemůžou ven? Tak to je hustý. Skrz ty dveře, tak to takhle můžu prostě instantně jenom stát a zabíjet to, tak to je super. Pojď sem, ale ježišmarja, umři no, super. Co máme tady? Jednoho zombíka. Dobrý. Proč je tamhle nahoře, bože? Ještě nahoře jsou, na tom kontejneru. Tady mám dalšího, hej, já jich tady mám strašně moc. Kurňa! Už mě chtějí zabíjet. Kurňa, kolik jich tady je? Zap to. Já musím ještě nahoru, on tam je totiž na tom kontejneru, blbec. Blbec. No já jsem spadnul do vody, Maki. Tak co já s tím mám udělat? Nice job, noob. You cleared the boat out. Super, Maki, takže ty jsi to dala dřív jak já, no. Ale počkej, já se portnu na tebe. Protože já jsem spadnul do vody. No, já tady ještě jich mám trošku jako víc, no. Já si myslím, že Maki na to měla fakt ulehčený. Ale houby. Dobře, no. Dobrý, to bychom měli ještě vevnitř. Akorát to dělám systematicky. A to je jak? Líp než ty. Cože? Hele, jenže já to mám ještě tady dole, to jsi měla taky? Jo. Jak jsi to zestvala takhle rychle, boha? Myslím, že co máš za meč? Já mám ironovej. Já taky. Ale chceš říct něco? No. Já jsem je všechny měla na jednu ránu. To si děláš srandu, ne? Co to je za vochcávku? Vybírej si vždy růžovou. Co to je lidi za vochcávku tohleto? Snad jenom do dvou jsem musela hitnout víckrát. No já to musím hitnout asi 50krát, to jo. No. Wow, you must be a pro, you cleared out boat, wow. OK, jdeme teda na třetí challenge. To je celkem daleko, vypadá to na to, nevím, Maki, dovez nás tam. Nebo počkej, zpátky. Tam je loď, na kterou musíme jít. Dolů. Dobrý, Maki, pojď. Nebo na jak tom? Dolů? Ne. To je rovně. Já jsem si myslel, že máme jít do lodi, pardon. Jeli to. Pardon. Jedem. Ještě rovně? Námhle kousek, doprava. Já vidím. Tak, jsme tady. Co to tentokrát bude? Třetí challenge. You have to be able to craft. Budem craftit lidi. Ne, ježiš, já mám zase... Já musím game mode zase. Game mode 1, protože mě se do inventáře... Dali dveře zase.
OK, takže co máme vycraftit? Only use the buttons if you don't know the recipe. OK, takže co máme udělat? Koleje. Počkej, já si dám ještě game mode 2. Koleje. Ty jsou z iron ingotů. Co tam máš ty, Maki? Musíš dělat podle mě všechno. No jasně, ale co tam máš jako za to, aby si... Na tom Maki nemáš mačkat. A vždyť já jsem tam nic neměla. Ty, počkej, co? Co? Já tady mám napsáno, že to mám jakoby udělat jenom pokud nevím, mám to smáčnout, pokud neznám recept a ty to tam napsání nemáš, ty to můžeš dělat. No co to je v lavochcávku tohleto? Lidi, tohoto není fér. Říkám, vybírej si růžovou. Tohle fakt není fér jako, ale. Počkej, ale co? Hele, co tam máš za crafting? Klasický. Normálně klasický 3x3, koukni. No jo. Tu si děláš legraci ze mě, ne? Víš, co tady já mám já? Ty tam máš nějaký ještě hatřík na tom, no. 2, 3, 4, 5, 6. Já mám crafting 6x6. To si děláš srandu, ne? Co? Pojď se, tak dělám já? To si děláš pak ze mě legraci, ne? Vybírej si růžovou. Tohle lidi fakt není fér. Takže já nevím, kolik toho potřebuju, boha. 2, 4, 6, 8 a 2, 4, 6, 8, takže 16 těch ironových, ježiš. No tak ale tohoto já budu dělat jakou dobu? Co to je za vochcávku? Ani nevím, jak se tohoto dělá, takže takhle, okej. Okay. Takhle. A takhle, dole, takhle, ve prostě tam nahoru. Takhle, a udělá, ne! No. Počkej, co s tím? Kam to mám dát? Když to vycraftím. Maky. Nevím. Jak mám nevíš? To zatím u sebe. Jo? Mm. Já jenom, že jako, já jsem vycraftil jenom jeden. A ono by to ukazuje, že z toho mám dostat 16, já jsem z toho dostal jenom jeden. No. Co to? Víš, jak se dělá redstone torčka? Jo. Podívej se ke mně. Taková dvojitá. To je... Co no, to mám craftit? Ne, ale já bych řekl, že pětinásobná. Jako tohle to fakt není možný. Lidi, tohle je fakt špatný. Hele, kobyle potřebuji redstone dust. Aspoň, že to z toho dostávám dvakrát. Nejdřív a... Prejže dělal... WTF? O tak době aspoň to nemusím dělat. Možná jsem tě v tom mohla ještě nechat. Oh, dobrý, the challenge is to fly through all four gold rings. Jasně, skrze všechny zlatý ringy. Dokážeš to? Kde jsou zlatý ringy? Tam ve vzduchu, musíš tím proletět. Proto máš v inventáři tuhletu raketu. No, ale já je nevidím. Nahoře, tamhle. Vidím jeden. No, zatím. To dáme, já tomu věřím. Ale jeden. Takže já s tím letím, já nemám lítat. To dáš. Kurňa, no, jsem nějaký rychlej. Už ne, protože jsem tak trochu zmáčkla space pozdě. Ale tak nevím, no, co tím pádem se potom se s tím bude muset dělat. Hele, jak já tam taky asi nedoletím. Mě nevyzbyly ty rachejtle. A co musím s těma dělat s těma rachejtlema? No, jakoby oni ti dají boost, víš. Že jsi rychlejší. Ale hele, ono možná nemusíš ani takhle to proletět, ale ono stačí jako doletět do toho posledního. Já už tady jsem. Kurňa, ale... Dokážeš tam vyskočit, boha? Co to je, boha lidi, tohleto? Game mode 1. Jo, a tam je ta, a tam byla... Jak se tomu říká, bariéra. Tak, a já jsem tady. Mám to zmáčknout, nebo co mám dělat, hej? Můžu tě portnout? Ne, lítám si. Ty lítáš, a kde seš? Už jsem už mířím k poslednímu. Ok. Jo, vidím tě. Pojď doleď ke mně přímo. A kde seš ty? Pod tebou. Vážně tam přímo narazím do toho bloku. Nevadí. A zabiju se, tak mě portnu. Nevadí, ok, hele. Mám tě tady. A máme jít sem, takhle. Počkej, dobrý, great work, you do definitely have a making of problem, you will always be noobs at heart though. Aha.
Takže the end, to je konec, jo, a žádný jako certifikát jsme nedostali. Není to taky trošku divný? Je to divný. Tohle to je taky divný. Makino, no. Může portnout. No. Co ti tohoto připomíná? Ježiši. Uchyláckou věc. To je prasárna. No, lidi, tohoto je tím pádem jakoby všechno. A on teďko nám řekl teda, že... great work. Že prostě v našich srdcích stále budeme noobové. Což je zajímavý. A možná proto asi nedostane žádný certifikát. Je to možný, že jsme jako kvůli tomu, že jsme noobové. Mhm. OK, tak dobrý. Takže tohle je jako takový zajímavý zakončení, zvláště s tou sochou, to je fakt jako ještě. Hej, hodně. Tady to máš třeba v japonštině. Jo no, tady jsem na to koukal, to je taková japonská vesnice. No a tohle bude všechno z té série, doufám, že se vám videjko i série líbila a my se uvidíme někdy příště, takže se zatím mějte a zatím čus. Čus.